potkali nedávno relativně. A spojil nás projekt, který já už 9 let organizuji. Je to projekt Emoce, který podporuje umělce v České republice v oblasti malby, grafiky, fotografie, hudby a poezie. A Eliška souhlasila, že se přihlásí do příštího ročníku a bude soutěž. Ten ročník začíná někdy v únoru, v březnu a vítězové jsou vždycky vyhlášeny. To, že je velmi úspěšná scénografka, všichni víte, spolupracovala s řadou divadel v České republice, především tady v Praze a Středočeském kraji. Ale já bych možná zmínil, že jelikož měla 25 samostatných výstav, tak toto je totiž jubilejní, to je 21. jsem spočítal. Když nepočítám ty společné, kterých bylo samozřejmě víc, ale je to 25. jubilejní výstava 2015 Eliška Peroutková, zde prostě kafe, a to chce potles. Tak pozvánka na další akci, která se zde bude konat právě u příležitosti této výstavy, a je to, bude to právě autorské čtení textů Elišky České Vánoce. Bude to 17. prosince, 7 hodin. Takže si to jděte do diářů a přijďte se podívat. Bude to trošku jiný formát, protože opravdu se bude číst, bude to spojené s hudbou Jakuba Adama Ryby. A speciálním hostem zde bude Monika Pavlíčková, která je scenáristka, spisovatelka a je vedoucí porotkyní projektu Emoce právě za obor poezie. Já stále stávám v lázni lží. Já vím, mocné lásky málo. Já jen toužil vzít si království, prožít toho, což se stalo, ubránila si sám, věc není úspěšně. Nikto nesměl si jahnout na tvoje čerešně. Neverte mladencom, keď sa vám zapáčia, vedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dole, čakajte pohromu. Keď sa na vás chlapec zadívá upredne, ako tie čerešne budete červené. Keď sa na vás šuhajú smeje pod fúzky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Autor sa chcete ešte hodne energie a hodne kreativity do dalších obrázků a dalších krásnych slov. A přeji vám všem příjemnou zábavu. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello.